Další blbůstka z reálného používání. Já ji moc nepoužívám, ale znám lidi, co ji používají. A tak si o ní něco řekneme. Trimování při záletu může být někdy ošidné, protože někdy toho máme tak plné ruce, že je prostě složité, jo, řídím letadlo a teď ještě trimuju, jo, takže je obvyklé, že někdo řídí a říká druhému, prosím tě, pípni mi tam trimem výškovky, ne, na druhou stranu, jo. Tady je možnost, jak si to ulehčit, jak říkám, já to nepoužívám, a jako, ne, že by to nešlo, ale nějak jsem si na to nezvyknul, ale znám lidi, co to používají a já vám to ukážu. Ale je to, dnes je to instantní trim. Je to už od verze ER9X, to tam bylo, teď je to přesunuté trochu jinam. O co jde? Tady třeba v tomto modelu si najdeme na speciální spínače, nebo speciální funkce, či jak se to tam jmenuje. Tady speciální funkce a vytvoříme speciální funkci třeba jedna, kde si řekneme, že když tenhle spínač bude nahoře, musím ho držet a potvrdit, protože jinak by se mi zase přepnul na tu druhou hodnotu, protože se vrací. Bude ne zámek H1, ale bude tam tady tohle, Insta Trim. A zafajfkuju, aby ho aktivoval. A co ten Insta Trim dělá? Ten dělá takovou zajímavou věc. Zalítávám, držím Aero na výškovce, v mém případě tady, samozřejmě můžete vybrat jakýkoliv jiný spínač. Držím, dobrý, teď letí rovně. A teď cvaknu tím spínačem a tím se mi hodnoty těch kniplů, jaké jsem zrovna měl, přepíšou do trimu. Jo, to je jasné. Znám lidi, co to používají, naprosto spokojeně, říkají, že to je super a tak, tak třeba se vám to taky bude líbit. Takže ještě jednou, je to o tom. A teď si ty trimy můžu, jak jsme ukazovali si v jiném videu, přesunout do subtrimu, kdybych chtěl, jo? Teď se opakuju trochu k jinému videu, jo, ale je to tak, jo? Doporučuji, pokud chcete používat ten Insta Trim, čili výchylky kniplů, aktuální výchylky kniplů, co jsou při tom sepnutí spínače, se přesunou do trimu, tak abyste si v tom modelu nastavili rozšířený široký trim. Prostě, jo? Široký trim, aby vám ty trimy na to vůbec stačily, jo? Kdybyste trimovali víc než těch 20% nebo kolik to je. Jo? Čili ještě jednou. Je to ve speciálních funkcích. Spínač, jaký chcete, a funkce Insta Trim a nezapomenout zafajfkovat. Pak letím, jo, teď je to dobrý, cvaknu, mám to v trimu, jo? A mám vlastně vytrimováno, jo? Takže tak, zatím čau.